Máro, tebe něco zaujalo? Našeho šampiona? Bez srdosti a malinko kohoutí písnička, zavzpomínám na svůj první kohoutí hit. Ano. Když Monika tady vzpomínala na svůj a já jsem to zpívával takhle. Mě můj kohoutí dráb prostě nedává spát, když pak jdu na kutě, pročísnu perutě. Aha, dobře. A, úplně to Teď se chci zeptat, to byla ta schopnost skvěle improvizovat, nebo to bylo to pečlivě připravený? Ne, to jsem trošku improvizovala, ale maličko jsem měl připravený. Já jsem si říkala, proč má celou dobu takový nepřítomný výraz, když běžely ty videa, veď, a tam mu to šrotovalo v perutě, co se to s tím rýmuje? Já najdu tě.